I get a feeling there's gonna be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Tady můžeš natočit výhled na Temži. Je to awesome. Byli jsme v Lakeside, je to jeden z největších obchodních center, co jsem slyšel taky v Británii. Něco málo jsme si nakoupili. Včera jsme byli s Paťáskem, který natáčí. Tak jsme byli v Londýně, v Slopenzi. Byli jsme v Tiger. Máme ještě teďka vychlastaný hlas. Proto piju kafe, abych to vůbec přežil, ty vole. Oh, Patrick, come on. Yeah. Come on, Patrick. Come on. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Je ne peux pas. Je ne peux pas, dámy a pánové, znamená já nemůžu. Je to z francouzštiny. Já jsem to tak uchvácený, to je, že mi nesmí. And what about you, Milan? How long you want to be in UK? I'm gonna be here 5 minutes because I'm just meeting my client to the check, you know. But I don't care. Maybe a longer time. I don't know. But actually a few more weeks. Nebudu to říkat konkrétně, protože to zase neříkali, a on řekl tohle a pak je vole anglický kupití. Tady vpravo od nás je ještě větší lajna a to je tunel. To je pod vodou, my jsme teda jeli nad vodou, abyste měli pěkný výhled. Tady Agáta už tady za náma má toho plný zuby, evidentně. I'm okay. It was awesome, Milan. It's awesome! Ty, co to natoč? To, normálně, tam je koš, dívejte to. Koš, přiblížíme se, hodíme to sem. Mám to nějak spočít a jeden a forsáž. A jedeme do Epsomu a děkujeme, že jste se dívali, jděte na funkcionální. Čau. Život je len klubkou, podám si jak děť. Jsme úplně kantáre za 4 dny jsme naspali úplný prd. Akorát jsme šli domů, je na všechno. Nevím, jestli to tam jde vidět, asi ne. 3:30 místního času. Napapali jsme se, namobali jsme se a lehli jsme si, ale můžu tady řvat tak chci úplně nejvíc, jak nevím kdo, ale Paťák je úplně kantáre. A největší prodaje. Ty vole, on tady chrápe, vole, s telefonem u krku. Palacky má v rozkroku. Říká, můžu tady řvat jak největší čávo. Ty vole, všechno je natočený, Kristos, máš chuť pít, můžu tě dorazit, jen Havana s kolou, snad mě nechceš urazit. Smím prosit, pojď dokola, budeš prosit, nejdřív decent, pak ráz na nás klopit. Řídíš kokpit si jako letadlo, padáš v Řecku k zemi, chodíš jako kivadlo. Co tě to napadlo, tak rychle odcházet, někam spěcháš, že to do sebe tak naházel. Pivo, vodka, zivany je víno, seč, ty znova dokola, tak piju, já to je můj fest.
Nikdy u stolu nesedím sám, vždycky aspoň jednoho panáčka mám. A když do pita útočí, stavěně a razně zakročí. Další pingle, neskoušej figle, 3 kyble, Kuba Libre. Malý došlo, Lil Beer nepřivezli, to je dobře, že jsme sem vlezli. Velký postav a na krv dát, chcem se ožrát a pak se rvát, když už pije. Tady slečna bonžatá, ty vole. Takže děcka, jedeme na Horton Park, jdeme zahrát golf. Nějaký největší majetní chlapy. Oblíkli jsme se na to jak štarmáci. A takhle nám to jde, přesně tak, tak to čekuju. What up, Witch? Corrupt Young Gotti. Have it. Yeah. This our squad, my nigga. Dog Pound, Mob Deep. Infamous G Unit. To get that bread, niggas clueless. So they bullshit and more bullshit. Know my focus like a full clip. The world like my shooting range. The bread over there that we take a name. Stash most of it for them rainy days. On that paper chase like game day. Sitting back living life in a major way. Got hoes that ain't never been to the States. Continental have. Ale letěl. Začínají ty golfista, bacha. Tož to chci vidět teda. Ale snaž se, ty vole, ať to nevypadá, že to hraješ poprvé. Já vím, hraješ to podruhé. No skoro, teď se skoro, já vím. No, vidíte to taky, já to ani nespočítám, to je asi 3 metry, vole. Kam to letělo, já jsem to neviděl. To točí, kde ty točíš? Ty vole, dobrý odpad jak Tiger. Zasuneme, on vysune a jede, vole. Napíchne. Až tam dálce můžete vidět green a zelenou vlajku, která ale není vidět. Hole in one, Patrik, hole in one. A jak Tiger, vole. A podívejte se ale, jak potom odpal bude cepovat, vole, na nohách. Ty vole. A jsme zase bez míčku, vole. Put some money in the air.